Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v Minecraftu vytvořit naprosto plochý svět. Jako první věc na našem počítači spustíme Minecraft a přejdeme do vytváření našeho nového světa. Takže klikneme na tlačítko Single Player, zobrazí se nám seznam námi již vytvořených světů a zde klikneme na tlačítko Create New World. Nyní jsme přesměrováni do vytváření našeho nového světa, zde klikneme na tlačítko More World Options, zobrazí se nám další nastavení pro náš svět. Nás v tuto chvilku bude zajímat tlačítko World Type, kde byste stejně jako já měli mít napsáno Default, čili základní nastavení. Když na toto tlačítko nyní klikneme, default se nám změní na Super Flat, což znamená naprosto plochý. Zároveň se nám zpřístupnilo tlačítko Customize, na toto tlačítko nyní klikneme. Zde můžete vidět všechny vrstvy, z kterých se následně bude skládat náš vytvořený nový svět. Když na nějakou z vrstev klikneme, můžeme ji ještě odstranit pomocí tlačítka Remove Layer, a nebo si také tuto vrstvu změnit pomocí tlačítka Presets. Zde jsou nám zobrazeny různé alternativy, které do našich vrstev můžeme použít. Pokud máme vše nastaveno, klikneme na tlačítko Done a následně na tlačítko Create New World. A jak můžete vidět, po malé chvilce je náš naprosto plochý svět vytvořený. Toto by bylo pro video vše, pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.